Tak ahoj, já vás zdravím u dnešního videa. To bude taková moje vzpomínka, tak se s váma o ní chci podělit, protože určitě všichni víte, co se vlastně v sobotu stalo, že pan Jendřízka spadl z Karlova mostu a v neděli v noci zemřel na následky. Pálím mu tady svíčku, myslím na něj, protože jsem měla strašně ráda. Strašně jsem si ho vážila, protože jsem měla tu čest se s ním dvakrát potkat osobně. A byl to strašně milý pán a úžasný herec. A co se týče vlastně toho, co se stalo, tak samozřejmě bulvár, noviny, televize, špekulace různý. Můj názor je, že vlastně teda, jak už řekl Jirka Mádl, že to byl jeho rituál si chodit sednout na Karlův most, protože měli vlastně dneska začít točit nový film a on by určitě to neudělal schválně, aby vlastně to přerušil. To byl velký profík. A podle mě už chtěl třeba slézt a udělal jsem mu špatně. Začala se mu hlava, tlak, něco a spadnul. To je můj názor. A ty komentáře různý a vtípky a to je to takový dost nevhodný. Ale teď k tomu. Já jsem se s ním setkala dvakrát, mám dvě fotky, jednu i podepsanou. V památníku mám od něj a můj syn má od něj v památníku taky podpis. Vlastně v rozmezí 5 let a je vidět, že vlastně na tom písmu už takový, už je to druhý už je takový roztřesenější, ale tak jako furt vypadal dobře, hlavně byl v kondici, že jo, běhal, plaval, úžasný. Kdo to dělá v tomhle věku, že jo? A hrozně mě mrzí, že můj syn nemá s ním fotku, to mi teda strašně mrzí. No, ale nicméně vám chci teda tak nějak v rychlosti povyprávět vlastně ty moje setkání s ním. Poprvé to bylo v roce 2012, když tady byli v Písku v divadle. To bylo divadlo Na Jezerce a teď nevím, ale jak se vlastně to představení jmenovalo, to mi úplně vypadlo, ale hrál tam, 3 Honzové tam hráli. Jan Tříska, Jan Kačer a Jan Hrušinský. A já když jsem šla, to jsem ještě mohla do divadla dozadu, tak jsem šla vlastně se s nima vyfotit a pro podpisy. A strašně jsem se bála. Strašně jsem se bála, protože všichni tři jsou páni herci, že jo. A bála jsem se, jako, aby třeba nebyli nepříjemní, nebo aby jim to nevadilo, nebo tak. A hrozně jsem se bála na tu šatnu zaklepat. No tak, ale zaklepala jsem. A teď jako ať jdu dál a to všichni úplně úžasný, prostě akorát pan Kačer tenkrát tomu nebylo moc dobře. A byli všichni strašně úžasní. A pan Tříska hned, pojďte dál a teď, že jo, tak se jim dala ty památníky a jak se jmenujete, Evička, Eva, Evička a furt mi říkal Evičko a já už přesně nevím, ale vím, že jsme si tam jako povídali. Už nevím přesně co, ale já právě byla strašně překvapená, že prostě pan Tříska je prostě někdo a je úplně úžasný. On byl fakt strašně úžasný, já jsem z toho měla úplně skvělý pocit a hlavně hroznou radost, že mám fotku pana Třísky. Jo? No a vlastně loni na Fabiofestu byl a tak jsem si tam šla právě tu fotku podepsat a taky už ho vedli, že už chvátali, tak já jsem k němu přišla. Dobrý den, pane Tříska, prosím vás, mohl byste mi podepsat tu fotku? A teď on se na tu fotku kouk a já teď nevím přesně, co říkal, ale jako hrozně zavtipkoval, co to tam je se mnou, co to tam je s vámi za fešáka, nebo něco takového. A já říkám, to jste vy, a on, no a vy jste taky krásná, nebo něco. A já mu říkám, jsme oba krásná. On se na mě podíval, usmál se. Já jsem se chtěla točit z videa otázku, ale oni chvátali, tak ať se nezlobím. Tak akorát pak vlastně tam už čekali lidi taky na podpisy. Já musím najít fotky, protože někde mám za to i byla fotka ještě na netu z toho Fabiofestu. Doufám, že to někde najdu. Jo, a prostě byl strašně zase úžasný. I chvátal, že jo. Ještě jsem tam podepisoval plno lidem. A já jsem dala Ivanovi památník právě, ať jde Ondrovi to podepsat. A mám za to, že mám někde kousek videa, jak to podepisuje. Prostě úžasnej a já miluji obecnou školu Igora Hnízda. Prostě super. Super, takže to byla jenom taková moje malinká vzpomínka. Doufám, že vám to nevadí, že jsem vám ji takhle se podělila, i když už přesně úplně nevím,
právě jak to. Ale prostě já mám navždy do smrti tenhle zážitek s panem Třískou a přeju mu, ať je mu země lehká v tom hereckém nebíčku a samozřejmě přinosu strast rodině. Je to strašná tragédie, strašná. Prostě to se nemělo stát. No, tak já jdu hledat a nějak vám to video dám dohromady. Vy se mějte krásně a bohužel život jde dál. Musíme žít. Mějte se. Ahoj. Nám podepisuje pan Třízka v Fabio Festu. Dobrý den. Děkuju moc. Nemáte zač. Když bych mohl poprosit Ondrovi. Tak máme i Ondráškovi podpis.